vůbec první kulturní akcí po rozvolňování vládních opatření v souvislosti s nákazou COVID-19 byl koncert v chodovském kostele svatého Vavřince. Zahájení vystoupení se ujal starosta města Chodova pan Patrik Pitzinger a farář Romuald Štěpán Rob. Návštěvníci kostela museli dodržovat nezbytná opatření v podobě snížené kapacity míst, dvoumetrových odstupů, povinných roušek a dezinfekce rukou. Více jak 20 návštěvníků tedy v pondělí 12. května usedli do lavic v našem svatostánku a vyslechli skladby Bacha, Telemana či Händla, a to v podání violistky Evy Mokré a varhaníka Martina Hrušky.